Per sentire una canzone con te ed averti solamente per me. Il mio braccio ti darò e con me ti porterò in un piccolo e nascosto caffè. C'è la macchina dei dischi che va, tanta musica per noi suonerà. Con Sinatra, Johnny Ray, Frankie Lane e Doris Day ogni cuore sognerà. Tak kdo to? Máte alespoň na chleba. Co myslíte, pane? Jak tak vidím vaše vybavení. Máte pravdu. Zrovna ve matěnici. Neuvažujete o změně zaměstnání? Uvažoval jsem mnohokrát. Celé dny, zvláště v poslední době, ale nemám vodu náhradu za tohle zaměstnání. Tady je klid. Nikdo mě neruší. Ale očividně ani neplatí. Peníze já nepoužívám. Co potřebují, tak mi dají. Čili jste spokojen. Prostě teoreticky bych měl být. Či? Nestačilo by vám čistit boty bez toho klidu? Víte, já hledám lidi. Vlastníte čistírnu bot? Jedním z mých menších projektů je hledání zaměstnanců pro ostatní firmy. Dnes se lidé ve městech stále za něčím ženou. To vy tady nemůžete znát. No a ti lidé, které potřebují, ekonomicky vzdělaní, nemají čas zvlášť. Někteří samozřejmě, ovšem ne každý. Zbytek má čas nechat si s vámi vyčistit boty. Rozumím.